Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým jsou Daniel a Miriam Landovi. Danoušku, byl bys tak hodný, sed by si si za paní, aby si tady... Já radši dámu takhle poblíž. Jednak ty už tady byl a my už jsme si něco řekli, ale paní Miriam vidím poprvé v životě. Jak jste šťastná s Danem? Moc. Moc? Ano. Jo. Řekla jsem někdy něco jiného? Ne, já se jenom tak ptám, mě to tak zaskočilo. Jak dlouho moc? 20 let moc. 20 let moc? Jo. Protože mluvíte dobro. Když je třeba neštěstí, tak je to taky štěstí. Taky štěstí. Říkáte všechno dobrovolně, opravdu, co si myslíte. No tak. I kdyby tady neseděl, tak byste řekl. Řekla bych to stejně, no. Řekla byste to stejně. On by se na to potom podíval, že? On by se na to podíval. No ale vy jste teďko, že to je takhle. Domácí násilí, co je, nevíte. Ne, to neznám. To neznáte. Ale vy jste teďko společně udělali film, natočili film, že jo? Ano. Kde Dan hraje. Řídíme se do domácí násilí obráceně, nic dobrý to pak někdy si... Ale jde, ty hraješ řidiče rally, je to vlastně z prostředí rally, jak se to jmenuje? Tacho. Tacho, ano. Jako tachometr. Tak se podíváme tady na upoutávku. Máte problémy se zrakem? Se zrakem je všechno v pohodě. No! Take off the glasses, you look like a blind man. Ten kokot jde proti směru. Pravý úhol, 7, 8, 9 a na 10 ti stačí rejt. To je komplikované do piče. Who are you driving with? What? I'm joking, right? Alexi, vy nejste způsobili zahodit. Tak to je film. Tacho to teď půjde do kin, kdy? 2. prosince. 2. prosince, ale to byl takový tvůj starý sen, ne? Tohleto rally. To jsem plánoval dlouho, no, tak to vyšlo. Ale to souvisí s tím, že ty taky rád rally jezdíš, jo? Ano, ano. Spolu jsem příjemný s užitečným. Rád rally jezdím, rádi točíme filmy, děláme hudbu, takže jsme to celý... Všecko spojili. No vy jako dvojice vlastně už jste schopni vytvořit cokoliv v podstatě. I divadelní představení, muzikál, film. Vlastně tohle je taky už další film, ono předtím byla Kvaska, že jo? Ano. Takže jak se vám pracovalo s Danem jako s hercem? Vynikající z toho důvodu, že jsme psali spolu scénář. A my jsme vlastně ten scénář psali celkem rychle. A aby jsme to mohli napsat tak rychle, tak jsme to museli hrát. Tak jsme to vlastně během psaní hráli. Takže vlastně už to bylo jasně. Už jsem jenom říkal, teď se stoupni. Tady to je ta scéna, kde máš tenhle pocit a to už nemusím nic vysvětlovat. A víte, co je zvláštní? Vy jste původem Němka, že jo? Ano. A vždycky, když je česko-německá dvojice, tak končí na němčině, protože němčinu se ten Čech naučí, než Němec češtinu. A vy jste unikátní dvojice, kdy z vás se stala vlastně Češka. Tak to je trošku pomsta, že jo, za ty léta, co nám Němci provedli, tak já jsem zase... To vzal na revanš, jo? Řekl, že udělám revanš, ano, přesně tak. Ale, no ne, ale je to obdivuhodný na druhou stranu, jak mluvíte česky. Tak jsem tady 20 let a já si myslím, že mluvím spíš čím dál hůř. Jako opravdu, já jsem před 5 lety mluvila líp, si myslím. Kdo vám to říkal? Na můj pocit osobní. Pocit, no to je proto, že už tu řeč umíte hodně, tak pak už člověk jako, není spokojený. Už, no, já jsem z němčiny pořád nadšený. Takže nic moc. Já umím asi 10 vět a já když jsem řekl němčinářce, že bych to rád maturoval, se spotila od hlavy až špatně. Ale ještě k tomu rally. My tady máme ukázku, jak jedeš nějaký rally. To se mně zdá docela zajímavý, protože myslím, že to lidi tak neznají. Vypadá 6, dlouhá, na horizont. Že to jsou autentický záběry, ne? To jsou autentický záběry, to je Jarda Novák, můj spolujezdec. No, kdy jste to jeli? Cože? Kdy jste to jeli? Já nevím, odkaď to je. No to nepoznáš ještě? To? Teď říká 100, to říká jako rychlost. 100 metrů. Jo, 100 metrů. To je 100 metrů. Já myslel rychlost, kolik tam máš je? Ne, ne, to neví nikdo. S bordelem znamená, levá zatáčka s bordelem znamená bláto, ne? Že by tam bláto. Stál vykřičený dům. Jo. Kdyby byla s bordelem, znamená představka. Levá rouda, levá, že pravá cikak. 80, horizont, 50, pravá sídlo auta hned rozbalí, brzda 60,
ale má pilu tahne bordel. A proč zase bordel? Zase bordel, ale tentokrát to byl vykřičen, to byl vykřičený dům právě. Takže horizont, a horizont zleva na střed, hop, 60. No a počkej, on to jel předtím sám, jakože on byl? Tady jedeme v lese, ne. Tak úplně jiný tempo. Tu se jede třikrát, vlastně tréninkově jedeš třikrát. Ty mu to diktuješ, on si to píše, diktuje ti a pak ti to diktuje ještě jednou. Či ty mu diktuješ to, co ty on ti ty jedeš a diktuješ mu, co vidíš. Vidíš 100, horizont, najedeš na něj, vidíš, že asi skočí, takže napíšeš si horizont skočí, podíváš se, co je za ním, 80, čili on ti levá, teď počte, co jsi mu nadiktoval, ty předtím. Ano, ano. Ty bordely a to bylo tvoje teda původně. Jeden bordel byl jeho a jeden byl můj. Tak tohle je film z prostředí rally. To znamená, to má nějaký příběh, ale ty tam jezdíš teda autenticky rally, to je autenticky tvoje. Tam frčíme autama, až jsme šli možná do většího rizika než při závodě, ale zase máme hezký záběry, takže... A to jste se nebála třeba, Dana? Tak já už jsem opravdu 20 let zvykla. Jo, to bych se musela bát pořád, takže jsem prostě, už se nebojím. Jako když to přijde, tak to přijde, je to prostě tak. No ne, a proč byste se musela bát pořád, tak zase... Protože tak jako nedělá jenom tyhle z těch ale dělá že? Pořád takovýhle divný věci, že jo? No, dělá třeba ty žraloky. Ty máme tady, počkejte, no. Na žraloky se podíváme, to si pustíme. teda já nevím, jestli to je žralok, jestli to není delfín, že jo? A to musíš dávat bacha, když lezeš ráno z pokoje, aby na tebe nevletěli a neudělali ti nechty třeba. Jo. To jenom ty hubený ale si představují. Ale tím jste tady vyhražoval to, vy? No nejenom to ty hubený si myslí, říkal... že je to hub, hub a spát, že jo? To mi ne! Jsou to žraloci? Jsou to žraloci. To jsou... No to jsou žraloci, to jsme v jižní Africe, to je můj ponor takový, který jsem nazval Taxi Shark. A to jsou černocípí žraloci a dole pod nima jsou tygři, ty tam asi nebudou vidět. A vlastně je to na volném moři a takhle se s nima dá jakoby se zaplavat. Tak celkem to nepotřebuju, ale ty se ponoříš jako na to místo, že víš, že tam budou žraloci? Ne, vlastně se, vezmeme člun, jedeme za vlny. Tady jsi ho chytil. No to my se na nich vozíme právě, to je ta sranda. A jako... To je zvláštní druh srandy takové. Tak jako... A vyleze vás zhruba stejně, co se ponoří potom? No, vyleze nás stejně, my tam byli jednou na takovýhle akci, jakoby, protože to už je, myslím, i celosvětově poměrně rarita, no. Že se 5 freediverů vlastně bez přístrojových potapičů sebere a v 5 naskáčou vlastně na ty žraloky, takže ale... Počkej, vás je 5 a nemáte ty bomby a tohle, jo? Ne, nemáme lahve s kyslíkem, protože ten kyslík vlastně, když vydechuju ty bublinky, tak on ten žralok z toho má obavu a nejde ke mně, jo? Což by mě nevadilo. No... Že ke mně nejede, ale... Když člověk nemá bublinky, tak vlastně je tam jako bytost vodní, jako ty žraloci. Počkej, to seš tam teda jenom, že se nadechneš? Jako? No. No dobře, ale za 20 vteřin jsou tam jako... Ne, my jsme byli vlastně 8 dnů jsme se potápili. No. Každý den hodinu a půl řádově ležíš na hladině a v té hodině a půl uděláš řádově 23 až 25 ponorů kolem minuty 40, minuta 30, minuta 40, takhle nějak. Jeden ponor, jo. Jeden ponor. Ale Miriam, vy máte 3 děti, jestli se nepletu, ano. Ne? Já se o něj postarám už tak. Vy máte velmi pragmatický vztah k tomu. Čili Dan odjíždí a vy si hledáte černé oblečení, ne, nebo? To myslím teď fakt vážně. Jo? Jako já prostě bez toho pocitu, že bych nějak jako to všechno zvládala sama, tak bych se opravdu zbláznila. Ale já vím, jako to zní hrozně. Ale kdyby něco, tak prostě to zvládnu. To zvládnu. Nemusíš, jo? No ne, tak je to samozřejmě, druhá pravda je, že hodně lidí potřebuje adrenalina podobně, to taky, ale samozřejmě u Dana to je taková koncentrace, že to je víc. Ale nesmí být adrenalin, tam ten adrenalin nesmíš mít, ty musíš... A jak to jako zařídím? A to jsou právě ty techniky, které já tam cvičím. Že skočíš do vody a adrenalin je na hladině, jako... Adrenalin nechávám ještě někde úplně jinde. Čili když umíš také nechat adrenalin, tak je to ten trénink na to, že takhle můžeš nechat taky strach někde. Pa. Ano, přesně tak. Čili někam jdeš, řekneš, tady si dám strach do šatny a půjdu. Ano, ano, trému, cokoliv. Trému? Ano. No a to je takový nadlidský trošku. Není, to není nadlidský, protože vlastně každý člověk má ty duševní rezervy v sobě a jenom neumíme už se k ním dostat, ale i ty, když by se s tomu divil, tak to i ty, kdyby si...
kdyby si byl třeba na týdenním kurzu toho freedivingu, to znamená, kdyby to tělo znova týden cvičilo ty vlastnosti, tak myslíš, ty bys vydržel třeba přes 3 minuty pod vodou, i když bys si smyslel, no tak teď, že ne. Samozřejmě, pokud tě chytne žralok, tak záleží na něm, kdy tě pustí. Možná bych tam dožil pod vodou už. Já nemyslím, tam přijel za rok a já s klukama tam. Žábry, hele. Ne, tak já na to nejsem a já bych tam skočil a oni by říkali, tady je něco plného adrenalinu a... Ale to je nugát z Prahy. Ne, tak já na tohle nejsem, ale já si myslím, že právě zase je správný, že každý si jaksi testuje ty svoje hranice tam, kde to jde. A druhá pravda je, když ti to dělá dobře, jinak bys to nedělal. Viděl jsi jenom, které ať se bojí, nebo myslím, že takhle se to jmenovalo? Tak takhle to mám s tou tvorbou. Já vlastně dneska už, aby člověk jako aspoň něco napsal, no, tak prostě potřebuji sbírat zážitky a ty zážitky, když jsem začal s hraničníma zážitkama, a se ti ta hranice pořád posunuje a je to těžký, no, potom. Tak tomu já to mám dobrý, protože já mám tu hranici tak dole, že já si zažiju dobrodružství v kavárně. Vy máte přitom 3 dcery, ne? Ano. No a ty máme spolu teda, no. Ty máte spolu. To byl dobrý nápad. Byl výborný nápad. Jaký to byl vlastně nápad? Dvě jsou dvojčata, ne? Ano, jedny dvojčata. Jedny dvojčata? Ano. No a tak to máte asi taky dominantně na starosti. Spíš vy ne, když tam je pořád pryč. To určitě, taky jsou holky, že jo. No. A my jsme teď v té fázi, že máme opravdu všude po baráku prostě takový jakoby kadeřnictví, nechtařství, dcera mi nalíčí. No, nejstarší je 12. A malým je 7, ale to a je už jako, máte doma kadeřistý, no, nechtařství. Teda. To je každý ráno v 6 se stává, aby v 7 mohli jít ven. No to musíš dávat bacha, když lezeš ráno z pokoje, aby na tebe nevletěli a neudělali ti nechty třeba. Jo. Čili oni se od 6 do 7 dělají do školy jako? Jo. Celíče. Jo. Ano, dělají se večer copánky, aby to měli potom jako vlnitý. Tak no. Ježiš, no tak tohle já neznám. My máme jiný problémy, že jo? To, že ty chlapečci jsou vlastně cítit a tak, ale... To má svoje zase, ale to už si dělají nechty, to znamená, my si lepí nechty v 6, v 7 letech? Ne, to oni mě dělají nechty. Jako mě. Jo, vám. No, to jako, protože ona ty gelové nechty smíte mít až od 15. Jo, tak. Jiní děti si hrajou s panenkama a naše s maminkou. Jo, no. Takhle oni vám lepí nechty. Ano. No tak to je ale dobrý, no, ne? To je super. No tak vy tam máte takovou manufakturu na tu rodinu vlastně, to je docela přesně hezký. Tak, a jak nemám čas se někam objednat, nebo tak, protože pak zase do toho něco přijde a tak, takže to mám všechno doma. No a prosím vás, a vy někdy jezdíte domů do Německa? Ne, vůbec. Vůbec? Ne. Proč ne? Protože já tam vlastně už nemám žádný kontakty, nemám jako tam. Mám tam samozřejmě rodiče, mám tam bráchu, ségru a tak, ale oni jezdí všichni do Prahy. Jo. A jako nemám důvod tam jezdit. Proč? Vy jste tady úplně zapustila kořeny. Absolutně. Přes svýho muže. Ano, nechtěla jsem původně, ale už se to tak stalo. Bránila se, hrozně se bránila vykořenění. Ano, ale povedlo se. Nakonec jsme ji přesadili. No, povedlo se. Tak a samozřejmě, Dane, byl bych řík, když seš tady, tak budeš tak hodnej, zaspíváš nám, bejt. Daniela Miriam Landovi. Vem si šálu, vysoko v oblacích je mráz a kvílí píseň o loučení. Vykouzli úsměv, dlaně mám zastavený čas, přestaň se bát, nic to není. Chtěla jsi výlet, který se nezapomíná, a právě teď se to výtečně hodí. Abych ti, lásko, snes modrý z nebe do klína, abych tě unes pirátskou lodí. Všechno si můžeš dát, slunce se na nás dívá, letíme jak šípy, my střelený z luku. Až se ti bude stát, že s náma nebe splývá, jenom za ty oči a stiskni moji ruku. Neplatí řeči, zítra je taky den, já vím, že nikdo neví, kdy končí naše cesty. Dívej se kolem, na chvíli lásko zastavím, abych ti dal knoflík z mojí vesty. Můj knoflík z lásky, dávám ti dneska pro štěstí, pojedem dál. Čas nás trochu honí,
pošli přání, tiše ho sevři do pěstí, už pálí mráz a kapky deště zvoní. Všechno si může krát, slunce se na nás dívá, letíme jak šípy, vystřelený z lůdu. Až se ti bude zdát, že s náma nebe skrývá, jenom za ty oči a stiskni moji ruku. Se dívej, ukradni další okamžik, srdce nám bijou, jak se duha blíží, kulatý slunce a nad ním velký otazník, který prej zmizí, až se dráhy skříží. Vem si šálu, vysoko v oblacích je mráz a kvílí píseň o loučení. Vykouzli úsměv, v dlani mám zastavený čas, přestaň se bát, nic to není. Všechno si může krás, ruce se na nás dívá, letíme jak šípy, vystřelený z luku. Ať se ti bude zdát, že s náma nebe zpívá, jenom zavři ruky a stiskni moji ruku. Všechno si může krás, ruce se na nás dívá, letíme jak šípy, vystřelený z luku. Ať se ti bude zdát, že s náma nebe zpívá, jenom zavři ruky a stiskni moji ruku. Daniel a Miriam Landovi. Daniel a Miriam Landovi.